Tak, sloní samec Ankor a krmná sláma. Ankor se poslední době naučil novou věc, si krmnou slámu, kterou tady má na hromádce pro víceméně pro zábavu, protože hlavní krmná dávka vysí nad ním v krmné síti, tak on si tu slámu přebírá, přefukuje a po malých krůčcích vlastně z toho vybírá vlastně zrníčka toho obilí. Právě velice pečlivě ji přehrabuje, dělá se z toho různé hromádky. Snaží se z toho dostat to, co ho zajímá nejvíc, to zrní. Krásně to prohazuje a to těžší zrní prostě padá dolů a to si pak samozřejmě dá jako hlavní chod.